Dobrý den, vítám vás opět po týdnu u televizních obrazovek. Udělejte si pohodlí a poslechněte si pozvánku Kam za kulturou v Tachově a okolí. V úvodu bych vás pozvala na večerní prohlídku jízdárny v pátek 11. listopadu. Prohlídka osady Světce a jízdárny v netradičním čase vás vrátí do dob dávno minulých. Začínáme v 17 hodin a prohlídky jsou v každou celou hodinu až do 21. hodiny. Teplé nápoje a občerstvení budou u jízdárny k dispozici. Sraz u jízdárny a baterky sebou. V Tachovském muzeu Českého lesa se v neděli 13. listopadu uskuteční Den vědy a techniky pro veřejnost. Program začne v 10 hodin. V jeho průběhu se uskuteční hned několik workshopů. Zmiňme například téma Pásmo v kameni, Roboti mezi námi nebo Na chvíli archeologem. Do muzea jsou srdečně zváni děti i dospělí. V místním klubu 70 se mělo ve středu 16. listopadu konat další pokračování hudebně zábavního pořadu Zpívánky. Hostem měl být tachovský trenér basketbalu Tachovan Vavřinec Hradil. Zpívánky jsou bohužel pro tentokrát zrušeny. O náhradním termínu budou pořadatelé včas informovat. Myslivecké sdružení Klíčov Dlouhý újezd pořádá v sobotu 19. listopadu tradiční hubertskou zábavu. Konat se bude v sále kurtního domu v Dlouhém újezdě od 20 hodin. Připravena bude bohatá tombola, hudební doprovod zajistí skupina Hájenka. Vstupenky jsou v předprodeji v restauraci U Švábku v Dlouhém újezdě, ve veterinární ambulanci doktora Janouškovce v Tachově nebo v místním sběrném dvoře v Americké ulici u pana Maříka. S divadelním představením Manželský čtyřúhelník přijedou do Tachova pražští divadelníci. Představení se koná v neděli 20. listopadu od 19 hodin v kinosále Mže. Diváky pobaví střeštěná komedie o rozdílech mezi muži a ženami. Účinkují herečky Dana Homolová, Michaela Badinková, Daniel Rose a Martin Kraus. Vstupenky jsou v předprodeji informačním centru na náměstí. A nyní pozvánka do nedalekého Boru. V úterý 22. listopadu se v tamním kině uskuteční vánoční koncert Báry Basikové. Kromě populární zpěvačky vystoupí také pěvecký sbor základní školy Bor. Koncert začíná v 18 hodin. Do tachovského kinosálu přijede v neděli 27. listopadu divadlo Loudadlo. Stálý host studia Kamarád České televize. Pro naše nejmenší diváky připravili návštěvu oblíbených kamarádů Ju a Helé v revue Veselá pouť. Součástí představení pro děti jsou také hry a soutěže. Tak nezapomeňte v neděli 27. listopadu v 15 hodin v kině Mže. Pojďme se podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 11. listopadu tady promítají od 17 hodin americký animovaný film Trollové. Od 7:30 českou komedii Ostrava k ostravsky. V sobotu 12. listopadu od 17 hodin na programu sportovní dokument Finále. Od 7:30 životopisné drama Hezko Rich Zrození hrdiny. V neděli 13. listopadu můžete do Borského kina zajít od 15 hodin na nový český animovaný snímek Lichožrouti. Od 17 hodin na český rodinný film Pohádky pro Emu. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám krásný týden a brzy se těším na shledanou.